Vítám u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila video, který jsem vám už dlouho slibovala a je to video se značkou Euro na černý. Dopředu musím a hlavně upozornit na to, že se nejedná o sponzorovaný video, protože tyhle ty věci mi neposlala samotná firma. Ale já jsem tady na tu značku přišla vlastně díky jedné z vás. Jedna mě na Instagramu oslovila Áďa s tím, že by mi chtěla poslat nějaký balíček. Já samozřejmě žasnu vždycky nad tím a jsem naprosto vyvedená z míry, když jedna z vás se mi ozve, nebo někdo se mi ozve, že by mi rád někdo něco jako poslal. A ač to není firma nějaká, takže je to z osobního nějakého přesvědčení. A já si toho vždycky strašně vážím a cením. Takže tenkrát Áďa mě oslovila, že by mi ráda poslala nějaký balíček. Já jsem opravdu čekala nějaký jako menší balíček, jenomže mě přišel neskutečně velký balík, který právě obsahoval prostředky a jednotlivý výrobky od Eurony Černý. Do téhle chvíle já jsem o té značce nikdy neslyšela, protože vy víte, že já vlastně spolupracuju s drogerií zde, kupuju veškeré věci právě tam, nebo prostě kdekoliv jinde, když zrovna nějakou tu věc a prostředek prostě potřebuju, nebo je nutný ho koupit. Takže já jsem o Euroně Černý nikdy předtím neslyšela. A dorazil mi balík právě plnej tělen těch jednotlivých produktů různých od této značky, která se právě zabývá prostředkama na úklid, na praní a všecko, co je potřeba pro domácnost. Já jsem koukala samozřejmě i na ty jejich stránky. Musím jediný říct, že mi přijdou ty stránky dost jako přehlcený a zmatečný. To je jako jediná věc, která mě na tom úplně jako šokovala, když jsem ty stránky viděla poprvé. A chci to trošku vysoké školy na to, abyste se v tom jako vyznali. To je jediný. Ale co jsem si tady četla a celkově informace o této značce a celkový filozofii, tak se jedná právě o značku, která se vyznačuje ekologií, ekologickýma prostředkama a vším tímhletím, plus že netestují na zvířatech. Takže se jedná vlastně o šetrné prostředky pro domácnost. A musím říct, že když jsem se o nich zmínila, ať už na Instagramu nebo tady na YouTube, tak jste mi spousta z vás psali, že už tady tuto značku používáte hrozně dlouho, ale že až právě poslední dobou se Eurona Černý začíná víc řešit a více dostávat jako do podvědomí, protože se opravdu jedná o značku, která teda se pyšní tím, že je ekologická, šetrná. A v dnešní době se tohleto řeší samozřejmě víc a víc a tyhle ty věci jsou víc a víc vítané. Jelikož se mi ale nepovedlo zatím vyzkoušet úplně všecko, tak jsem se rozhodla, že tohleto bude taková napůl recenze a napůl představení toho, co tady já vlastně o té Eurony Černý mám, protože něco vyzkoušený je, něco ještě není, protože samozřejmě mám něco jako jinýho načatýho a nechci to zbytečně všecko jako rozdělávat. Takže to mám tak jako na postupku, ale něco vyzkoušený už mám a teda musím říct, že jsem docela dost milé překvapená. A ty věci, co jsem jako vyzkoušela, mě velice, velice milé překvapily. První věc, kterou vám ukážu a kterou jsem vám už ukazovala ve spotřebovaných produktech, je tato poměrně velká lahev, má to 1000 ml a je to teda Eurona Černý Black Grape with Aloe, takže černý hrozen s aloe. A je to vlastně jako balzám a aviváž, nebo respektive oni tady píšou aviváž a kondicionér prostě na prádlo. První věc, co musím říct, že když tuhle tu lahev otevřete, tak to fakt nádherně voní. To je tak krásná vůně těch hroznů. Neskutečný. To je teda první, co mě na tom zaujalo nejvíc, a to ta vůně. Druhá věc, teda musím říct, že opravdu tohle na prádlo je neskutečný, protože to prádlo tím fakt nádherně vonilo. A když se vyndalo z té pračky a věšelo se prostě na sušák, tak to tak krásně vonilo to prádlo tím. A i jako potom, že opravdu musím říct, že tohle je naprosto úžasná jako vůně a zároveň jako produkt, který je určený prostě na to, aby to prádlo bylo jemný a provoněný a přesně toto dělá. Takže tohle to je naprosto úžasný. Neskutečně mi to voní a opravdu úžasná věc. Plus oni tady teda píšou různé jako věci, že máte teda použít 5 ml na 5 litrů, obsah víčka, že je 6 ml, takže asi záleží na tom, kolik tam toho chcete dát, kolik to chcete nadávkovat, jak chcete to mít vonavý.
Takže záleží určitě na vás. Vzadu máte vždycky popisky přesně co s tím, ale tohle to je teda krásná vůně. V této vůni tady mám ještě další věc a to je mýdlo na ruce, který voní úplně stejně, je to naprosto úžasná vůně. Tohle to je teda 400 ml, takže to je poměrně velký mýdlo na ruce, který krásně teda vydrží. A taky naprosto nádherně voní a je to krásný teda mýdlo na ruce. A taky naprosto nádherně voní, taky tím černým hroznem a je to božský. Jediný co samozřejmě, pokud jste někdo alergický třeba na aloe nebo takhle, tak bych si na to dala pozor. Ale my jsme v tomto prádlo prali, mamča je alergická na aloe a nic se nestalo, takže evidentně to nebude zase tak špatný a fakt to krásně voní. Jako další, tady mám takový ty různý vůně do interiéru, mám tady dva typy. Tyhle ty jejich sáčky jsou docela dost známý. Je to Aroma Sachet Sando Noriko. Vypadá to teda takhle. S tím, že vy to takhle odděláte, máte to třeba jako na pověšení někam do růžku. Je to teda parfémovaný sáček. Při použití odstraňte pouze vnější folii, papírový sáček neotvírejte, stačí postavit, zavěsit nebo položit do prostoru. Musím říct, že když tomu teda takhle přivoním, tak to voní fakt nádherně. Já si myslím, že tohleto provoní nějakou menší místnost, záchod nebo nějakou komůrku. Já to mám postavený v koupelně a necítím to, takže bych spíš volila něco menšího, ale když tomu takhle přivoním, tak ta vůně je fakt krásná. Je na tom takový fialový nějaký zámek nebo nějaký skály. Sando Noriko se to jmenuje, takhle to teda vypadá. A voní to velice hezky. Já si myslím, že ještě jsem měla jeden sáček, ale ten jsem dala dolů mamče, ale nejsem si teďka jistá. Ale jako voní to hezky. Evidentně jsou v tom nějaký kuličky takový ty voňavý. A voní to velice příjemně, ale říkám, myslím si, že pouze nějaký menší prostory, abyste to jako opravdu cítili. Tak, pak tady mám tenhle ten teda spray, oni toho nazývají prostorové aromatikum, je to teda na volný prostor, já to mám daný na záchodě, když tam je potřeba nastříkat. Tady to je Swifter, je to taková vůně, taková ta čistota a prostě záchodová vůně. Tohle to nemá nějakou extrémní parfumaci, ale spíše to o tom, že to jako pohlcuje nějaký ty pachy a tyhle ty věci. Takže spíš to, je to taková ta vůně čistoty, takový ty typický záchodovější jako vůně, ale spíš to jako požírá ten pach, si myslím. Takže tohle to je klasický takovýhle spray, má to docela pěknou tu střičku, že to dělá tu mlhu, takže ještě takovýhle typ. Tak a poslední věc, kterou mám teda vyzkoušenou, je takovýhle spray. Jmenuje se to SOS Medicondition. Já jsem totiž původně myslela, že to je taky nějaká vůně, jako taková ta kapesní. Ale a chyba lávky. Tohle to je spray, který je určený ke zdravotním záležitostem. Je to teda pure aloe, čistá aloe, 85%. S tím, že když jsem si četla ještě nějaký informace, tak to je snad i tea tree. A nevím, co všecko možného. A tenhle ten spray je určený na to, když třeba máte nějaký štípanec, nebo vás třeba nějaký škrábanec, něco, co potřebujete zahojit. A já jsem nedávno měla opravdu o víkendu náběh na angínu. Určitě si myslím, že to musela být angína, protože jsem měla tak bolavou a nateklou jednu mandle. A přesně jsem si vzpomněla na to období, kdy jsem měla angínu. Že nemůžete polikat, já mám prostě z toho na nic. A strašně to bolí. A právě já jsem tenkrát dávala na Instagram něco, že mi je taková zle. A Áďa mi psala, ať si tohleto stříknu do krku, že to prostě jako pomůže. No, já tady na ty věci, jako je Jox a tohleto jako moc extra nejsem, ale zase na druhou stranu, když si říkám, že by mi to mohlo pomoct, tak jsem ochotná to jako vyzkoušet. Takže jsem vzala spray a šla jsem stříkat do krku. Jako, vydržet se to dá, ale úžasný to není, nebudu vám nic jako nalhávat. S tím, že opravdu jsem používala strepfen na ten zánět jako v tom krku a plus jsem si teda aspoň dvakrát, třikrát denně stříkala tady tohleto. A já si myslím, že mi to strašně pomohlo, protože opravdu ten jeden den, co jsem to jako začala používat, tak už večer se mi mnohem ulevilo. A plus teda jsem si dělala i jako pryznicový zábalek, který tomu podle mě taky pomohly. Ale myslím si, že tady tohletá věc tomu pomohla jako dost. Takže pokud trpíte na nějaký záněty jako v krku a bolesti krku a mandle nateklý a něco takového, tak si myslím, že tyhle ty jako přírodní spreje a la aloe a tea tree
ač je to strašně hnusný, tak to dokáže jako pomoct, takže tohle mě velice milé překvapilo. Tak jako další, tady mám teda věc, kterou už jsem neskoušela, ale je to čistící krém. Je to takovej ten krém určený třeba na dřezy, na kohoutky a tyhle ty věci, které potřebujete nějakým způsobem vyčistit. Opravdu to má takovou tu krémovou, bílou barvu, kterou vlastně vyčistíte tu danou plochu a potom stačí už pouze vodou to vlastně omít. Je to takový jemný, co tady píšou k tomu. Nerezové dřezy, vodní kohoutky, keramický obklad, dlažby, vany, umyvadla. Takže takovýhle jako věci, ale podle mě kuchyň a koupelna, kdy potřebujete prostě umej ty povrchy takovým tímhle tím krémem. My jsme často měli na tady to podle mě nějaký cif nebo něco takového to bylo. A tohle to musím říct, že i hezky voní. Já v tom trochu cítím jako citrus. A vypadá to, že by to mohlo být dobrý. No ale tohle to je věc, kterou já prostě musím ještě vyzkoušet. A určitě, když tak o tom uslyšíte na Instagramu, protože si myslím, co jsem tak od vás slyšela, že tyhle věci jsou jako dobrý na kuchyň a koupelnu. Takže uvidíme. S tím, že ještě tady píšou určitě, že to ten povrch nepoškrábe a máte to před použitím protřepat. Takže je to pouze opravdu takový ten čistý krém, který by měl ošetřit a umej ten daný povrch. A jinak ještě jméno, abych vám řekla, pokud jste to úplně nezaznamenali tady ode mě, je to Cleaning Powder Cream, prostě čistící krém. Tak, pak tady mám tenhle ten čistič na trouby a grily, který, jestli se nepletu, k sobě má právě takhle určenou tu stříčku, ten rozprašovač, který je právě určen k tomu už použití samotnímu. Jinak to má takový ten ochranný a to ochranný zavírání pro děti, aby to nemohli otevřít, takže musíte ten speciální chmat na to použít, abyste to otevřeli. A oni tady píšou, že teda doporučuji, abyste dávali pozor na oči a na obličej celkově, protože to asi evidentně bude dost působivý, tak aby nebyl nějaký problém. Měli byste to nastříkat na ty problémové místa, nechat nějakých 30 minut působit, pak opláchnout nějakou horkou vodou nebo sundat pomocí třeba houbičky ty nečistoty. Pokud ta špína je nějaká extra zažraná, tak by se to mělo ještě opakovat, aby to mělo větší efekt. Zrovna tady na tohle jsem slyšela poměrně do velkou chválu, že tohle to jako dobře funguje. Protože na jaro, léto prostě už plánujeme koupit nějaký grill na zahradu, takže si myslím, že tohle to bude opak dobrý věci právě na to odstraňování těch zažraných němek na tom grillu, ale do samotné trouby, takže je to teda Grill and Oven Cleaner, čistič na trouby a grily a je k tomu i právě tady tato stříčka. Jako další tady mám bathroom cleaner, takže to je určený opravdu do koupelen, je to čistič koupelen, kdy tady tohleto se ale musí namíchat, protože tady píšou poměr 1:3, jeden díl koncentrátu na 3 díly vody. Zase jsem tam měla od Ádi i navíc takovouhle tuhletu nádobu, kde evidentně si to můžete podle mě i namíchat. Takže to je úplně skvělý, jestli to k tomu i jako dostáváte v tu chvíli, jestli to nějak objednáte. A jsem na to hodně zvědavá, jak to voní teda i. Zase má to takovou příjemnou jako citrusovou čistou vůni, takže všechny ty prostředky budou fakt na takovýhle bázi, takže jsem na to hodně zvědavá, jak to bude fungovat. No a poslední poměrně dost vycholovaná věc, je tady ta velká lahev, tohle to má teda taky 1000 ml. Je to Universal Cleaner Orange. Tak, je to teda víceúčelový čistič, prostředek na podlahy, koupelny, na kuchyň, povrchy, prostě na všecko, co si usmyslíte, je to prostě taky ten univerzální čistič, který můžete použít. Tady už ale nepíšou nějaký rozdělování, nebo jo, složení, pokyny, nic takovýhleho. Při mytí postupujte obvyklým způsobem. Podle mě to bude o tom, že si to prostě někam nalijete do nějaký vody a budete používat. A tohle nádherně voní, je to takový oranžový, já to radši nebudu klánět, aby to nebavilo, ale je tam taky jako oranžový a krásně pomerančově to voní, takže to je pecka. Ale podle mě tohle to ani nebude na rozpuštění do nějaký vody, tohle to prostě použijete, jestli to dáte třeba na hubičku nebo na hadr a prostě s tím umejete, co je potřeba, nebo si to pak teda naplníte do nějaký té stříčky taky, co tak koukám, ještě tady jsou k tomu obrázky. Jo, už to tady vidím. Takže ještě varianta, že to dáte buď na ten hadr, nebo to nalijete klasicky do kýble, kterým budete vydírat. Nebo tady i do tady tyhletý stříčky právě. A píšou tady 450 ml vody na 50 ml
tady toho produktu, anebo když máte 4,0 4-litrový kýbl, tak tam dáte 30 ml toho produktu. Takže všecko tam máte napsané, jak se s tím má pracovat, a to teda fakt nádherně voní. Tak a já jsem tam pak měla ještě takovýhle dva pytlíčky, což jsou nějaké jako vzorečky, je to 30 ml. A jmenuje se to Bleaching Agent. Nevím vůbec, jestli to říkám dobře, ale je to teda univerzální multifunkční agent s obsahem kyslíku. Mělo by to být určený právě na praní prádla nebo na čištění nějakých skvrn. Já tady mám nějaký dva typy. Je to číslo 1021 a tady to je taky 1021, tak proč já jsem si myslela, že mám dva typy. Tak mám takovýhle dva pytlíčky, každý má 30 ml. A je to teda určený buď klasicky na praní, nebo že to právě přidáte na nějakou velkou skvrnu, abyste si ji zbavili. Jo, já tady mám takovouhle celou krabičku, takže nevím, jak to pak vypadá, jestli to máte celý jako pytlík v tom, který to obsahuje, tady ta krabička. A já mám teda na vyzkoušení tohleto. Tady píšou, přidejte k pracímu prostředku, doporučujeme používat při každém praní, lze ho použít se všemi pracími prostředky, vhodný pro veškeré druhy stálobarevných tkaní, které lze prát. Při praní dodržujte pokyny uvedené výrobcem textily, dodržujte postup uvedený na obrázku. Takže tak, takže tady máte zase opět vzadu napsáno, kolik čeho tam máte použít, jak to máte použít, a já tady mám teda tyhle ty dva vzorečky a jsem na to zvědavá, musím to opět taky vyzkoušet na prádlo, protože vy víte, že já jsem teda milovník Jelena, protože jsem cítila na tady ty věci, ale právě tyhle ty věci od Eurony mají být určený pro ty z vás, pro ty z nás, co jsou hrozný cíti na ty umělý různý prací gely a prášky. Tak, to jsou teda veškerý produkty, které já tady od Eurony černý mám. A určitě mi dejte prosím vědět do komentářů, jak jste na tom vy, jestli tuhleto značku znáte, jestli od nich něco používáte, jestli jste dlouhodobě uživatel, nebo jestli o této značce nemáte vůbec tucha. Já říkám, já nebejt Ádi, která mi to prostě poslala na vyzkoušení, protože ona je přesvědčená o tom, že to je dobrý a chtěla mi to poslat, za což strašně moc ještě jednou děkuju, tak bych o této značce podle mě vůbec nevěděla, protože teď až podle mě poslední dobou jsem tam od někoho tady tohleto zaslechla. Myslím si, že to je škoda, protože ty věci vůbec podle mě nejsou špatný a musím ještě některé ty záležitosti vyzkoušet. A samozřejmě pokud budou dobrý, tak o nich uslyšíte v nějakých oblíbencích. Nebo třeba i v nějakém dalším videu o Euroně černý s nějakýma jinýma prostředkama. Protože mě tohle ta značka docela dost zajímá, hlavně z toho důvodu, že eko netestuje na zvířatech a je šetrná vlastně i po kožce k nám. Takže si myslím, že to je docela dost dobrý koncept a hlavně mi dejte vědět, jak vy jste na tom právě tady s tou značkou. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte, a my se brzy zase uvidíme u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj.